Kravařský zámek svým krásným prostředím přímo vyzývá k prezentaci různých kulturních zážitků. Tentokrát své prostory propůjčil k vernisáži výstavy s názvem Koření a kořenky. Se na zámku koná vlastně poslední vernisáž letošního roku. Bude zahájena výstava, kterou ukončíme letošní turistickou sezonu. A tuto výstavu tady uskutečňuje výtvarná skupina X z Opavy. Nápaditost a originalita vystavovaných předmětů obohatila všechny návštěvníky. Vystavuje 24 vystavovatelů, 20 je členů skupiny X a 4 členové jsou hosté. Vše bylo uspořádáno v rámci akce Bezručova Opava a neb návraty ke kořenům. Jsou tu zastoupeny práce jak prostorové, tak i obrazy, jsou tu sochy, jsou tu objekty, jsou tu práce akrylové, olejové, pastely, je to průřez vlastně tvorbou našich výtvarníků, kteří jsou v této skupině sdruženi. Jsme velice rádi v Kravaří, že skupina X nedaleké Opavy si našla cestu k nám a přišla obohatit náš kulturní život. Událost byla zpestřena hudebním vystoupením v podání Hany Jaškové hrající na lesní roh a Olgy Bravandy Jaškové hrající na klarinet. Inspiraci společně nalezli v hudbě 17. a 18. století. Hudba Wolfganga Amadea Mozarta tomuto zámku skutečně sluší. Dalším bodem programu bylo vystoupení historického tance Evy Muchové s přáteli. Turistická sezóna se pomalu chýlí ke konci, a tak neváhejte tuto výstavu navštívit. Čas máte ještě do konce září. Máme tady, s radostí konstatujeme, spoustu hostů našich cizích, takže věřím, že všichni budou mít veliký zážitek z těch uměleckých děl, která tady se nabízejí, ať už jsou to fotografie, malby, různé skulptury, plastiky, je to prostě úžasné. A také ten hudební doprovod, který tomu byl i s tím exkurzem, těm hudebním nástrojům byl jedinečný. Z Kravař, Markéta Jeníková.